Tak ahoj, já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu se ukážeme, jak postavit baterku. Začneme s tím, že si vezmeme redukci na 3 sériově zapojený 18650 litiový baterky, litium-iontový baterky, a uštípneme takhle konektory. Pak šmerglem ohoblujeme takový ty výčnělky, který prostě slouží na tu baterku, a pak to můžeme cínem zalepit. Tady byl, obávám se, nevím, jestli úplně jsou stavený na takový proudy, který jako z toho můžu ždímat potenciálně, protože mám baterky, které mají vybíjecí proud 10 A, což je fakt dost. Takže to úplně nevím. Udělal jsem to samozřejmě 4x, protože tady v té baterce jsou 4 paralelně. Můžete použít klidně i 2, 3, jak se vám to hodí. Vzal jsem takhle oboustranně lepící pásku, kterou jsem dal na plastovej takovou folii. A je to kvůli tomu, že to pak líp drží, protože ta folie se zdeformuje a drží to, protože ty povrchy nejsou rovný na těch držákách na baterky, takže takhle díky tomu to funguje. Pak jsem vzal normálně dráty, celý jsem takhle spájel a dal jsem do toho baterky. Samozřejmě říkám, mají 3000 mAh, což je fakt dost. Koupil jsem použitý 20 Kč za článek, což by mělo být dobrý. A tady vidíte, jak to vypadá. Vypadá to fakt, jako byl jsem uchvácen, jako když jsem to viděl na poprvé. A zabil jsem to ještě do kaptanové pásky. Tady vidíte, dal jsem tam takový plastový ten kryt na to, aby to nějak vypadalo. Tady je všechna elektronika, je tam tlačítko, který je pod plastem, takže to je chráněný vůči prachu a vodě ještě o level vejš. A když mluvíme o vodě, tak jsem i otestoval, jestli to je voděodolný. Dal jsem do toho vodu a vůbec to nepouštělo, takže bych řekl, že to je v pohodě. Je tady taková speciální mechanika, která je pro vycvakávání baterky. Funguje to zatím docela dobře, jenom jediný problém je, že je konektor, který tam je použitý, což je XT60, tak se tady na tu aplikaci úplně nehodí, protože se mi stává u těch baterek, že mám ten konektor buď moc nahnutý dolů nebo nahoru. A ono se to pak nezacvakne, protože to je prostě, je to úplně mimo. Jo, i když třeba o 0,2 mm nebo o 0,5 mm, ale hraje to obrovskou roli a fakt to není úplně dobrý. Ten konektor, je to docela jako těžký ho tam dostat, ale drží tam, jo. A musíte se ho tam naštelovat, aby vám jako držel, aby byl správně naklopený. Pak už můžeme všechno dát do toho krytu, což je to taky docela na fest, jo. Je to tam na fest, což na jednu stranu nic se tam nebude hejbat, když to spadne, tak to prostě bude držet. Ale zase vidíte, je to fakt jako na milimetry prostě přesný, což asi bych to možná už teďka udělal jinak, ale jako řekl bych, vychází to fakt jako přesně, když se na to kouknete, není to až tak špatný, bych řekl. Jako. Pak tady máme konektory na tu základovou desku BMS. Jsem přikryl vrstvou lepidla, aby když by náhodou se nějaký kabel uvolnil, tak aby neskratoval nic, protože tady tohle vám říkám, že to vám pospálí barák prostě, jo, když se tam něco pokazí, takže na to si dejte fakt pozor. A zajizoval jsem to taky lepící pistoli, což vám nedoporučuji, protože pokud ji budete muset rozebírat, tu baterku, tak to je hrozný. Je to hrozný, takže nedoporučuji, není to úplně dobrý nápad, to nebyl. A použil jsem tam šroubky M3x16 mm. Byl tady takový problém s tím, že ta deska BMS se zahřívá, když z ní berete moc vysoký proud. Já jsem ji bral na koloběžku, na elektrokoloběžku jsem ji měl a bral jsem z ní asi 14 A a fakt ta baterka byla tak zahřátá, tyjo. Takže jsem to takhle jako odříznul a když bude jako nejhůř, tak tam můžete dát chladič a mělo by to fungovat jako v pohodě, mělo by to být chlazený prostě nějak
A hlavně teďka to je venku, takže to nepůjde dovnitř, to teplo všechno, ale nějaký může jít klidně i ven. A jo, já doufám, že se vám tady tohle video líbilo. Soubory najdete v popisku videa, máte odkaz na Thingiverse a můžete se tam stáhnout. Budu určitě rád, když dáte like, odběr, můžete napsat nějaký komentář. Příští video vyjde taky tady s tou baterkou, ale to jsem na ní postavil takovou fakt silnou baterku, 20W, takže můžete se těšit. A my se uvidíme někdy příště, zatím čau.